Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa, které bude tak trošku jiné než to předchozí, protože dneska se budeme bavit o hře, která se jmenuje Black Desert. Ta hra to má hodně co nabídnout. To znamená, že je tady i hodně věcí, kterých se budete ztrácet. A mým úkolem dneska je vám ukázat, jak s tím BDOčem vůbec začít, tak, aby se z té hry nebyli totálně zmatení a alespoň tu hru chytili za ty pačesy, tak, aby se to dalo aspoň trošku hrát. Protože nebudu vám hát, ale zkušenost s BDOčkem na samotném začátku je taková, že ta hra je hrozně zmatená. Nic moc vám pořádně nevysvětlí, je tady hromada textu, bude vám padat hromada itemů, o kterých nebudete mít jediné tušení, co vůbec jako dělají, na co je vůbec máte. Já vám se pokusím přidat takový ten základní knowledge toho, jak vůbec s tou hrou začít. Když začnete s BDOčkem jako takovým, je fajn, zvláště pokud ho hrajete úplně poprvé, udělat si sezónní postavu. Ty sezóny tady nefungují úplně standardním způsobem, tak jak je to v jiných MMOčkách, jako například, jak je to má Diablo nebo tak. Svým způsobem ano, stále jsou to sezóny, ale tady ta sezóna je o toho, aby přichy, přichystala vaši úplně novou, fresh postavu na ten budoucí content, který je v té regulární hře. Vy, když si založíte sezónní postavu, má to nějaká úskalí. Máte nějaké limitace, ale máte zároveň i nějaké bonusy tím, že vy si založíte sezónní postavu, tak můžete přijít tady na ten EU Season Server, Novice Only. Tady tohle je jenom pro lidi, kteří s tou hrou teprve začínají. Tudíž vy, pokud s tím BDO čem znova začín, zrovna začínáte, na tady ten si servery budete i přístupy. Jaké bonus tady ten si servery mají, je to tady v tomhle dlouhém odstavci. Ve zkratce, budete dostávat nějaký speciální gear a budete dostávat více expu. Celé je to takové trošku rychlejší a není to takový šílený grind. Naším hlavním úkolem na sezónní postavě bude postavit si takzvaný Tuvala Armor. Tuvala Armor je vlastně gear set, který vás přichystá na konec sezóny s tím, abyste byli přichystaní si potom vzít boss gear. O tom se dneska bavit nebudeme, to už je trošku pokročilejší věc, ale všechno po pořádku. Takže vy si založíte sezónní postavu, jdete tady na ten EU Season Server, protože dokud na něho máte přístup, měli by se na něm hrát. Po určité době tady na ten server nebudete moc jít, přesunete se třeba na tady ten EU Season, jak si můžete všimnout, tady už jsou ty bonusy trošku jiné. Jejich méně. Až skončí sezóna, Můžete se ještě dostavit na New Olvia server. Tady se je server pro nováčky, který má zase nějaké bonusy jiné. A jakmile dosáhnete určité úrovně v té hře, de facto splníte tady tyhle, ty, tady tyhle tady ty podmínky, které vám ta hra dává. Pak už jdete na normální server, kde máte například Open PvP, řešte karmu a tak dále, a tak dále. My se v dnešním případě připojíme tady na tu EU Season 1, nový server. Vezmeme si moji Season postavu, já hraju Variora vy, když se budete tvořit tu postavu, na úplný začátek bych vám doporučil úplně jako moc neřešit, která postava je nejlepší na co, prostě vemte to, co vám buď vizuálně sedí nejvíc, nebo z čeho vám stojí štycl, protože tady jako jiné, jiné možnosti tady nejsou. Když se podíváme na samotný začátek, jako když se budete tvořit nějakou tu postavu, je dobrý se kouknout tady vpravo dolů, tady do toho malíčka okýnka a podívat se, jakou ta postava má main zbraň a jakou má awakening zbraň. Každá ta postava má totiž dva způsoby, jak se hraje. Ty způsoby budete řešit až později ve hře, konkrétně na levelu 56, když dostanete quest na Awakening zbraň. Potom budete mít možnost buď hrát main zbraň v takzvaném succession modu, anebo budete přepínat zbraně mezi tou normální zbraní a Awakening zbraní pomocí Awakening stromu. Ale jak říkám, tady tohle se vás bude čekat až někdy na 56. levelu. Pokud s tou hrou budete teprve začínat, je to poměrně za dlouho. Ale i tak je fajn se podívat, vlastně jak se ta postava bude chovat. Jo, protože s tou postavou, pokud vás ta hra začne bavit, stravíte opravdu velké množství času. Jo. Mě třeba na začátek, moje, moje úplně první postava, kterou já se začal hrát, když jsem poprvé recenzoval BDOčko ten na streamu, byl Guardian samozřejmě z pochopitelných důvodů, jo. Když se podíváte tady na tyhle ty velké momy milkry, tak asi prostě víte, proč jsem si pěknul tady tu postavu. Ale pak jsem zjistil, že co se týče gameplay, mě tady, tady ta postava úplně moc nebavila. Takže jsem si pěknul tady, kde máme Drakany, která se hrála výrazně lépe, ale na mě měla hrozně hodně komp, taková strašně složitá na hraní na začátek. A jsem si piknul Variora. Variory je jednoduchý, těch komp moc nemá, jsou efektivní, je rychlej. Jo, takže nestyďte se si to vyzkoušet, protože vy potom tady máte i možnost takzvaného triálu, kde si tu posel můžete založit a odzkoušet si, jak se s ní hraje, aniž byste se jakoby plně rovnou pustili do toho expení, do toho grindu, co ta hra nabízí. Jo, takže samozřejmě první věc, vybrat si klásu, vyzkoušet si ji, pak se do toho pustit. My se teď logneme na mého variora a ukážeme si vlastně haudečko, protože Black Desert to je opravdu velká spousta věcí, která na vás bude blikat, která na vás bude ukazovat, která vám tady bude ukazovat nějaké šílené hlášky, vy vůbec nebudete tušit, o co Přiznám se, že já v tom mám taky mezery, protože Black Desert je skutečně obsálá hra a někdy je zkrátka nutné najít si YouTube guide. Je dost možné, že tady v tomto videu budou nějaké chyby, ale já se pokusím vám je předat v takovém měřítku, abyste ten Black Desert na tom začátku mohli aspoň hrát, aspoň trošku. Jeden z důvodů, proč jsem říkal, že si založíme season postavu, je to, že vy k té postavě dostanete takzvanou season pass. Th -th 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 tak, tady tohle tu věc. Tady ten season pass je ale kromě toho, že za to dostáváte nějaké odměny, jako například zvětšení inventáře, což je jedna z klíčových věcí pro Black Desert i nějakou váhu, jestli se nemýlím, tak hlavně jedna z důležitých věcí, co vy budete potřebovat na samotném začátku, je vědět, co máte vůbec dělat. Protože vy, když si vyberete postavu, máte na ze tří dílových linek. Každá ta dílová linka se zasa zasazuje do jiné jakoby roviny v tom Black Desertu, dokud neuděláte nějaké questy a nepotkáte se na té hlavní rovině. Vy, jako úplní nováčci, byste si měli vzít eh, Stone Chamber. Eh, je to díjová linka, která je původní pro BDOčko, taková ta nejstar nejstarší. Eh, ale... Údajně nabízí nejlepší jako zážitek pro nové hráče. Já se přiznám, že jsem udělal tu blbost, že jsem si ji nevzal. Vzal jsem si místo toho tu horskou, kde jsem do expotu Drakány a pro Variora jsem si vzal tu třetí, což je poslední expanze Land of the Morning Light, což byla úplná blbost, to jsem vůbec neměl dělat. A opravdu dlouho to trvalo, než jsem se dostal jako zpátky tam na tu dělou linku, kde bych měl být. Takže lidišky, jestli budete s BDOčkem začínat, usnadněte si práci, piknete rovnou ten Stone Chamber a enjoy. Jo, užijte si ten docela fajn, dobře napsaný příběh. Zpátky, zpátky k Season Passu. Proč e, zmiňu tady Season Pass? Protože samozřejmě je to Season Pass, tudíž máte tady jako ten základní, máte tady i ten prémiový. On ten Season Pass za mě e, má jednu fajn vlastnost a to je to, že vás bude provázet tím, co vy v té hře máte dělat. Jo, když si s tou hrou začínáte, tak vidíte, máte tady dokončit level 5, dokončit dokončilo 10 dokončí level 15, za to dostaneš nějaké odměny, jo? A když pojedeš dál a dál a dál, dostaneš se na nějaký level, tak ono ti tady potom bude dávat na to, aby si dostal tady tohle odměnu, enchantní si zbraně nebo zbroje, tady na ten level a tak. Ono vás to bude ten season pass vlastně provádět tím, aby jste splnili všechno to, co ta season nabízí aby vás to zároveň jako mi nachystalo pro to, abyste mohli efektivně hrát. Jak si můžete všimnout, já ho sám ještě nemám dodělaný, protože některé, některé ty věci jsou takové jako trošku vzdálenější, nebo vyžadují nějaký quest, ke kterým jsem se ještě nedostal. Ale rozhodně, když budete ve hře ztrací a nebudete vědět, co dělat, koukněte se na Season Pass a vlastně váš další úkol je to, co byste měli dělat. Jo, jakmile dokončíte Season Pass, tak by vám to mělo být tak nějak akorát, abyste prostě končili sezónu, tam vás potom čeká graduate, eh, graduate mechanika, o které se dneska ale bavit nebudeme, protože já mám svůj první sezónní postavu a vlastně ani nevím, co bych vám k tomu řekl, protože graduation jsem ještě nezažil. <laughs> Takže asi takhle. Jo, ale co mě hrozně pomohlo, o čem jsem prostě nevěděl v tom úplném začátku, je sledovat ten season pass a řídit se tady těmi, s těmi úkoly, protože díky těm úkolům já jsem prostě věděl, co mám zase v dalším kroku dělat. Kromě toho, že tady máme nějaký Season Pass, tak máme tady i další věc, která je Daily Special. Daily Special jsou vaše odměny, které dostanete jenom za to, že nalogujete, takže si je určitě vybírejte, jo? protože jsou tady docela fajn odměny, jako třeba Krony, které zabrání tomu, že když špatně enchantnete, tak vám to schodí úroveň, jo? nebo Advice of walks, který vám zvedá takzvané fail taky o tom se taky někdy pobavíme, až budu stoprocentně vědět, jak tady ta mechanika funguje, protože je to opravdu hodně komplexní věc. Jo. Samozřejmě taky to má svoji free i premium verzi, hrajeme BDOčko, takových věcí tady bude zkrátka více. Ale je dobrý si to kontrolovat tady ten daily special, protože s tou budete mít nějaké odměny navíc. Jo, takže nezapomeňte na to, vždycky si to pikněte. Dá se to, myslím, vybírat i zpětně, takže pokud na to jeden den zapomenete, neměl by to být problém, ale určitě na to mrkněte. Jedna z dalších věcí, co bych si přál, abych věděl, dřív než jsem začal s BDOčkem, je Titán Tady vpravo dole je Titán lišta a tady je takovýhle svitek. Jo, všimněte si, že jsme nejdřív šli po to, co na vás vybavne jako první. To je Season Pass. Potom Daily, daily Titans, Pass, abyste měli nějaké odměny. A potom, když se do té hry pustíte, začnete questit, tak v tom Season Passu budete mít i určité questy, které mají nějaký specifický název. Jo, koukněme na to. Jo. Complete one of the suggested ADV support pets loyal companions. Tady tolensen, quest, vlastně vám to automaticky nedá, vy se musíte koknout tady, jak máte tu položku questy suggested a tady máte všechny questy, které vám hra radí, abyste udělali. Jak se můžete podívat, tady se questuje hromada. Jo, Jsou tady různé questy, pokud budete chtít brzo loď například a chcete si vyzkoušet, jak se pluje po, po moři, tak tady v téhle questlince Great Expedition, která je poměrně dlouhá, ale... E, není nikoliv, jakkoliv těžká, tak když začnete s tom Great Expedition, tak postupně se dopracujete do té části, kdy vám ta hra dá loď. Normálně plně funkční loď, kterou můžete vyplout na moře a let's go. Jo? Další věc, máte tady i nějaké mounty, jo? Jsou, tady, jsou tady questy na mounta, jako na velblouda například, jo, takže můžete se mrknout tady do toho, co tady to je už je trošku pokročilejší věc, ale e, když jsem hledal nějaký konkrétní, konkrétní quest, Jo, který mi tady psal v tom Season Passu a já jsem vůbec nevěděl, kde je, tak je vždycky tady v těch kvese suggested. Jo, tady v té kapitole najdete všechny důležité questy. Kolik práce by mi to usnadnilo, kdybych tady tohle to věděl, když jsem s, prostě s Black Desertem začínal, jo? A jsou tady různé věci, dostajete z toho Bílus, dostajete z toho Pety, dostajete tady questy, které dávají hromadu expu, jo? Jsou tady li, na life skilly questy a tak dále a tak dále, proto je to úplně zakopané ve hře, jedna z nejdůležitějších časí, podle mě, extrémně mi to pomohlo vůbec, jako tady kapitola Suggested, ok? Takže tady to, na tady to a určitě do toho mrkněte. Pokud budete ztraceni Season Passu, bude vám to nabízet tady tenhle quest, že ho máte udělat, mrkněte právě do těch questů, jo? Ještě jedno opakuju, svitek vpravo dole Suggested quest si najdete. Jakmile ten quest najdete, rozkliknete si ho a můžete tady pomoci tady tam navigace automaticky k tomu questu doběhnout. Jo, takže úplně easy, easy věc. Kromě toho, že vy budete plnit questy a ta hra na vás bude házet úplně jako strašně moc a moc a moc věcí, je důležité na začátku hlídat dvě věci. Jestli máte dostatek slotů v inventáři a kolik máte váhy. Jakmile budete mít dostatek slotů, zjistíte, že sloty ani tak moc nejsou problém. Jako je problém zrovna ta váha. Vy za hraní, za samotné hraní BDOčka, tím, že každý den jakoby nalogujete, dostanete odměny. Jedna z těch odměn jsou loyalty, loyalty pointy, nebo loyalty, loyalty, asi jedno z toho. Jsou to tady tyhle maličké fialové budíky, díky kterým vy si můžete nakupovat v item shopu je to korejský MMOčko, to znamená, že ta hra vás tak nějak bude jakoby přesovat do toho item shopu na základě i toho, že vy tam vlastně nejdete nic kopit, ale jenom abyste si zvykli na to s ním pracovat, abyste to přijali jako součást té hry. A bohužel v BDOčku to tak je, s item shopem budete pracovat, i když do něho nejdete zrovna nic nakupovat. A je to díky tady loyalty, loyalty pointům. My si je vezmeme a skočíme si do pedal shopu. V pedal shopu to je item shop, ať už chcete nebo ne, máte tady položku loyalties. Díky tady se položce jste schopni si nakupovat vybrané věci z tady jsou item shopu za to jenom, že hrajete. Kromě toho, že vy si tady můžete nakoupit různé jako svitky, můžete si tady koupit hlavně tady to je z ty sloty do inventáře a potažmo i nějaká rozšíření na váhu, což vám silně doporučuji udělat v první možné příležitosti, protože problém s váhou a potažmo s inventářem je v BDOčku opravdu jako skutečný a bohužel BDOčko patří do těch her, do té kategorie her, která vytvoří problém a snaží se vám prodat e, řešení. To řešení tady je, není úplně trvalé, ale doporučuji mrknout tady do téhle té kategorie loyalties a koupit si prostě tady ten věci. Někdy se hodí mít i tu Elion Tier, protože když vás zabijou mobky v Black Desertu, vy ztracíte XP. A to XP v Black Desertu není úplně jako sranda, tudíž mít jakoby po kapse Elion Steer, který vás hresne na místě a zabraní ztráty těm expům je docela fajn věc. Jo, takže doporučuji tady tohle z toho. Uh, když budete hrát uh, BDOčko a v té hře bude tma, bude vám to nabízet tady jensu Atanis Firefly. Ta věc se dá koupit u normálního vendora. Nep nekupujte je za si loyalty pointy, je to blbost. Okay? Nezapomeňte na to, dá se to normálně koupit, je to světluška, uvidíte mnohem lépe v té hře, když je tma. Další z věcí, která je v to perlo uh, v omezeném množství za jeden loyalty point si můžete, myslím, že to je každý den. Koupit tajta se svitek, na hodinu máte zvýšené combat a skill XP o 530%. Takže pokud máte v plánu například grindit, doporučuji si vždycky koupit tajta se svitek, máte jich 53 na jednu rodinu, tedy na váš jeden účet, což je poměrně hezké číslo, a za jeden loyalty point máte vlastně buff na expení Vytajte si svitku, během toho, co hrajete, dostanete úplně hrozný mraky. Jo, budete jim je hrozně velkou spoustu. Ale je fajn si vzpomenout na to, že i tady v tom pedal Shopu máte za tu jednu loyalty, prostě tady tady se světek, který extra učí, 530% de fakt znát, jo, Black Desertu. Takže, takže hej, doporučuju to tady projet, jo, zkontrolovat si, co to nabízí. Potom tady máte ještě jedna, jedna z věcí, které je fajn, jsou tady ty, ty Finto Juice, které vám následně zvedají staty vaší postavy natrvalo, což je docela fajn, těch loyalty pointů to nestojí mnoho, já jich mám pět a půl a opravdu se to hodí, protože to jsou zase další věci, které vám zvyšují váhu. Když už jsme u toho inventáře a u té váhy, konkrétně tady, tak vy budete dostávat samozřejmě z toho Season Passu nějaké rozšíření toho inventáře, myslím, že to mi i nějaká váha. Z Perl Shopu dostanete nějakou váhu plus sloty, takže ono svým způsobem ta hra vám ten inventář jako nabije poměrně jako pěkně, jo, ten inventář je potom velký, ale stejně budete dostávat úplně jako kvanta věcí, které něco váží. A vy můžete ovlivnit svoji váhu ještě dalším faktorem, když si dáme escape, dáme si character a dáme si my information, tak tady máme potom ještě tady tyhle staty, kterých jsem, které jsem zjistil, že to existuje až vlastně předevčírem, nebo před předevčírem, že ta hranice takového má, ale na základě toho, co vy v té hře děláte, tak ta postava se zlepšuje. Jo? Všimněte si e, pro kategorii fitness, dech, pokud běháme nebo chodíme, získáme do toho XP a zvyšuje nám to stamina. Tedy to znamená, jak, dále, jak, dlouho můžeme třeba sprintovat, jo? nebo jaké úhyby chceme používat na nějaké zbraní. Jo? Když si vezmu zbraň do ruky, konkrétně můj Awakening zbraň a použiju tady ten, ten headrush, což je tady ten, ten spell, díky kterému já dokážu rychle uhýbat, tak když si všimnete tady u noh té mojí postavy, mám tu staminu, jo, takže čím víc budete s tou postavou běhat, tím více budete mít staminy a tím více to budete moc udělat. Jo? Takže do budoucna například v PvP vám vaše kořisti tak jednoduše neutečou. Protože pokud budete mít víc staminy než váš nepřítel, můžete více uhýbat. Jo? I když vody takhle to prostě funguje. Jo? Když se vrátíme zpátky na ty My Informations, tak důležité je i Titans Strength, a to vám zvyšuje právě e, váhu vašeho inventáře. Jo, e, Trade Pack, e, přiznám se, že zatím netuším, co se tím Trade Packem myslí. Já mám takový dojem, že to jsou právě ty kočáry jak jezdíte s těmi kočáry. Já se to zvedal hlavně přes ty Finto Juicy, kterých jsem dostal během jakoby kvestění hrozně velkou spoustu. Takže pokud uvidíte, že dostanete do inventáře takovou tu vodičku s tím paraplíčkem, a rovnou to vypíte, není, není jediný důvod, jakoby to někam schovávat do inventáře, jo, zbytečně to zabírá akorát místo a ten efekt je permanentní, okamžitý, jo, takže pokud víte, Finto Juice ve svém inventáři, chlastejte to prostě jak alkoholik, jo, jakmile to víte, rovnou to do sebe nalijte, vůbec to neřešte. Tak, jedna z dalších věcí, co se prostě budete potýkat s tím, je prostě hromada věcí v inventáři. Uh, některé věci z toho inventáře zkrátka nebudete moct dát pryč, protože jsou takzvaně character bound. Jsou to většinou věci typu sezóního uh, sezónního gíru, jako je například Tuvala nebo Naru Armor. Vy pokud budete začínat s BDOčkem, vy v základu budete mít takzvaný Naru Armor. Ten Naru Armor se nedá přesunout do banky. Nevím proč, ale je to tak. Jo, ten Naru Gear uh, pokud, pokud ho nechcete, což vám silně nedoporučuju dělat, vyhazovat z inventáře, radši ať vám zabere ten slot, jo, a jste prostě v klidu. Protože vy, když máte tu sezónní postavu, vy můžete nosit především jenom sezónní gear, jo, takže na to třeba pamatovat, protože když budete po to chodit Dark tak vám nadropují bedninky, z toho vám může dropnout nějaký další equip a ten vám nepůjde obles. Ale je to z toho důvodu, že máte sezónní postavu. Je to na pozdější užití, jakmile ta postava z té sízny vyjde. Jo, pamatujte na to, nevyhazujte ty věci. Kde pak to no. máme? Tady, storage. Prosím zpěkně, kromě toho, že vy budete mít úplně prostě zaflusaný inventář úplně kompletně těma věcma, tak je dobrý si některé věci přesovat do banky na pozdější užití. Jsou to například kaprastouny, které prostě hned na začátku nebudete potřebovat. Jo. Vždycky si přečtěte, co ta věc dělá. Já vím, že v BDOčku je hrozně moc textu, ale ta hra vám sama řekne, co s těma věc vám máte dělat, pokud si to přečtete. Já chápu, že to textu je fajn jako hromada. Jo. Na každý item, který ukážete, tak je tam takovýhle text. Jo, ale opravdu, když nebudete vidět, na co ta věc je, Přečtěte si to. Je to tam doslova napsané. Ve většině případů. A pokud nebudete vědět, rovnou to strečte do, do storage a neřešte to, protože tu věc budete nejspíš potřebovat později. Vy, když dojdete do nějakého města, tak vy toho storage, respektive té banky, nebudete mít zrovna hodně. A je to hlavně z toho důvodu, že vy si tady tu banku, nebo tady tyhle storage, tady to nejsou banky, já tomu říkám banka, se starý vovkař. A na to, abyste tam měli tolik slotů, jako mám já, tak musíte udělat takovou jednu věc. A to sbírat contribution pointy. Ty máte například z questu. Jsou to tady tyhle ty bodíky. Za tady tyhle contribution pointy si můžete v městech nakupovat nody, odemikat si eh, rezidence a hlavně si kupovat storage, který se vám bude hrozně hodit. Jaké je všeho využití toho, těch contribution pointů? Eh, to je takové téma, které se v BDOčku řeší tak strašně moc, že já vám neřeknu všechny věci, na které se dají použít. Já vám akorát řeknu, jak si zvětší tady ten, ten, inventář, abyste si v té postavě, na kterou hrajete, mohli uklidit a mohli být trošku v klidu, soustředit se na trošku jiné věci, než jenom management prostě itemu v inventáři, protože opravdu ta hra není úplně MMOčko standardního ražení, ono je to víc Diablo z třetí osoby. Jo, Něco jako je Smite mezi MOBA hrama, je tady Diablo mezi MMORPG hrama. Tak, my si otevřeme mapu písmenem M a otevřeme si například Altinovu. Tady to je moje oblíbené město. Jakmile se na to kliknete, můžete si všimnout, že tady budete mít různé ikonky. Tady tam si různé ikonky znamenají baráčky, do kterých vy můžete investovat contribution pointy a nějaké silvery, abyste měli nějaké dodatečné funkce. Vy když, zač vy, když tady si to rozkliknete poprvé, v těch baráčku modrých tady nebudete mít mnoho. Většinou jeden, maximálně dva. Podle toho, jak vy si je eh, jakoby kupujete, popřípadě upravujete, tak se vám ty noudy linkují. Všimněte si, že jsou mezi něma takové čáry. Jo A postupně, když investujete, se vám odemykají další a další. Já, když budu chtít, si znovu zvětšit storage, tak si kliknu na jedno tady si jen těch note, jo, například tady na ten uh, empty house, tady jsme na Altinova 5.2 a budu chtít větší storage. Jak si všimnete, tak tady na té pravé straně detailed use je několik levelů. Podle toho, kolik, uh, jaký je tam level, tolik těch contribution pointů vás to bude stát. Je to tam napsané, jak má to purchase. Name. Kromě toho, vy tady můžete mít i nějaké, uh, nějaké továrny, jo, nebo výrobny, kde si můžete kraftit věci. Máte tady workshop například pro zbraně na dobývání, pokud hrajete PvP, nebo rezidenci, že si to prostě koupíte a můžete do toho vlézt a prostě tam existovat, jo, můžete si to vybavit, můžete si tak koupit vázy, gauč a tedy a Nás bude hlavně do začátku zajímat storage, protože my chceme trošku více, více místa, kde si můžeme odložit naše věci, aby nám to přestalo, překážet. Když si ho budeme chtít, kliknete tady na tlačítko Storage nacvakáme maximální level, který my budeme chtít. Tady máte na kolik těch contribution pointů vás to bude stát, kolik silverů vás to bude stát a jak dlouho se to bude dělat. Dáme oka. Jo, v ten moment se nám tady rozběhl progres a nám se začal stavět větší a větší storage. Tady tohle je hrozně důležité, protože vy tady tohle se budete dělat napříč městě, vy to nebudete dělat jenom v jednom městě, já to mám zatím jenom v jednom městě, ale někdy prostě budete grindit zase tam u jiného města, někdy budete grindit v horách, jo a těch storage budete potřebovat víc na vícero místech. Takže tady tohle je nutné udělat i pro některá místa zvlášť. Jo, je důležité pamatovat na to, že ty contribution pointy jsou omezené. Jo, nemáte jich nekonečno, Jo, musíte to rozdělovat tak, aby vám to dávalo smysl. Je dobrý z Jakoby soustředit na nějakou věc, kterou vy chcete dělat, jo, pokud hodně grindíte, budete potřebovat hodně toho storage, jo, tak doporučuji skopit nějaké tady storage do nějakého města, choď granit okolo toho města a pak se přesou třeba do dalšího, až uděláte zase nějaké questy, budete mít těch contribution pointů víc a tedy a je to takový systém, který není úplně jako dobře vysvětlený za mě v té hře, mě taky jako chvíličku trval, než jsem přišel na to, jak vůbec tady to asi storyže zvětšit, ale je, vlastně ono to není zas tak složité, jenom je třeba vědět, kam kliknout, jo. Je to opravdu tady na ten modrý baráček, můžete tady, jo, tady to nabít třeba čtyři levely toho storyže, to znamená, že když já to upgradeu na level 4, tak tady pro tohle to město budu mít o 12 spotů víc v bance, než jsem měl předtím, než jsem to, přes, než jsem to začal kraftit. Takže to je hrozně jako obsáhla věc lidí, tady věc. Tak, jedna z dalších věcí, která by vás mohla zajímat a která, která, je strašně fajn, když víte, jak trošku funguje, je tady tato věc. Black Spirit Safe. Black Spirit Safe je vlastně takový boční inventář, který, do kterého nemůžete nic dávat, ale můžete z něho brát. Kromě toho, že tam budete mít potom daily nějaké silvery, které si můžete vzít, tak se vám tady budou střádat odměny, například odsuť nebo z těch season passů a tak, aby vám to zkrátka nepřekáželo To vám můžu doporučit za mě, je nevytahovat všechny ty věci odsuť a nechat je tam, dokud je aktuálně nebudete potřebovat. Jo, vidíte, že já tady mám opravdu velkou spoustu věcí a tady mám třeba dokonce ještě i sedmidenní value pack, který o tom vy i dostanete. Jo, mám tady nějaké různé boxy a nechci, aby mi to zahocovalo místo ve storage nebo v inventáři, tak si to nechám tady v tom Black Spirit Safe. -u. A vždycky si to beru na základě toho, když budu něco potřebovat. Tady vidím třeba kostky, ty se mi rovnou uloží do, do, deskovky, to vám taky ukážu, jak tady to vám to funguje. Takže tady jsem z těch věcí, tady jsou Black Spirit safeu, tu a tam do toho mrkněte, jestli tam nemáte nějaké odměny, které jsou, které jsou pro vás zajímavé protože těch věcí tady budete mít spoustu a není třeba je hned všechny vytahovat. Jo, můžou tady být úplně v pohodě, nikam to nezmizí, máte tady i nějaký log, odkud ty odměny máte, jo, a až je budete potřebovat, tak si je prostě odsud vyzobete podle své vlastní osobní potřeby. Strašně fajn věc na svoji první postavě, kterou, kterou, jsem hrál, tak samozřejmě jsem to z toho vyzobával všechno a pak se nevěděl, jak ty věci dávat. Další z věcí, která je fajn, která je taková jakože nepříliš, nepříliš na očích, je tady ta Challenges. Vy tady máte různé challenge v té hře, které vy můžete, které můžete plnit. Jsou například omezené levelem a dává vám to gear, dává vám to různé, různé itemy, dává vám to gemy, Jo, které potom můžete dávat do té postavy a tak dále a tak dále. Těch rewardů z těch challengeů budete mít velkou spoustu, mrkněte se, kolik tady mám já. Opět, můžete si je tady nechávat, jo, je, co vám doporučím, je vyzobat si tady ten kde je ten zelený, zelený datum, protože ty jsou časově omezené a využít je do té doby, než, e, než to padne, jo, jako třeba tady tlenský. tady mám kostky, tohle to si můžu vzít rovnou, vezmu si třeba tady ten zelené, bum, beru máme v inventáři. Rovnou si vyzobu ty kostičky, aby mi to nepřekáželo v tom inventáři a jedu dál. Jo, takže mrknout tu a tam do challengeu, bude tam i spoustu odměn, některé z nich vám velice pomůžou, jo, nezapomeňte na to, že to tam máte. Další z věcí, která, to, která tady je v té samotné spodní liště, je Black Spirits Adventure. Já tomu s oblibou říkám deskovka, protože tady hážete kostkou, chodíte pinšlikem po něčem, co se tváří trošku jako člověče, nezlob se, a z toho máte nějaké odměny. Vy máte tři kostky na den, s tím, že každou půl hodinu si můžete zobnout jednu kostičku. Když si tady zobnete kostičky, tak kliknete tady na tohle to tlačítko, a rovno hodíte ty kostky. Teď, když, je to, když to nahrávám, ono to je takové pomalejší. Eh, ono samo o sobě to teda není jako kdo ví, jak plynulá záležitost, ale nezapomeňte na to, že tady to můžete dělat. Tu a tam si hodí kostička a vzít si prostě nějaké odměny, které vám ta hra prostě dává jen tak. Opět dejte eh, pozor na to, aby se si to všechno nezobali potom z toho Black Spirit safe, ať vám to zbytečně zabírá inventář. Jo, ty jsme dostali Alliance Tier, ten jde například přímo do toho Pearl inventáře, takže to nás vůbec jako nerajcuje. Jo, ale jsou věci, které se vám potom budou stažit, jako by spa přímo do toho inventáře, takže bacha na to, ať se nezahltíte. Tak, další z věcí, která je důležitá pro Black Desert, jsou peti. Vy ty pety dostanete z questu, minimálně když hrajete season, tak ta hra na vás ty pety naháže. Pro pety máte tady tohle sotlačko Pet List, proč jsou důležití? Sbírají za vás loot. Když jdete grindit z těch mobek, budete mít velkou, ale velkou spoustu lootu. A abyste nemuseli formačka Erko jako úplně blázní, tak tady máte ty pety. Ty peti vám dávají i nějaké talenty, nějaké skilly, nějaké bonusy. Takže čím lepší pety máte, tím samozřejmě vy budete mít jednodušší život. Oni ale potřebují krmit. Jo? Takže vy ty pety eh, musíte krmit. Eh, je tady krmivo přímo u Vendora v General Goods, jestli se je nemýlim, Dá se kopit takzvaný cheap food, není to, není to kdo ví jak drahý, můžete si toho nakopit tunu, nakrmit ty pety a potom to zase pustí z hlavy. Já si teď úplně nejsem jistý, u kterého toho, u kterého toho Vendora to krmivo bylo, <laughs> přiznám. Central Market taky dá se kopit z aukce, ale možná Material Trader? Takže pokud narazíte na item, který se jmenuje Cheap Food, nevyhazovat můžete tím nakrmit svého peta. Já se mrkuju, jestli to náhodou není tady, protože já teď, teď a i kdybyste mě zabili, tak si prostě nespomenu, kde si to kupuje. Prostě si nespomenu. A tak, to byly nějaké úplně jako základní rady, které bych vám dal do Black Desertu, aby se vám ta hra hrála o něco lépe, protože takhle bych já mohl pokračovat, kdo ví, jak dlouho, protože je ta hra opravdu, opravdu jako nadita taková poslední rada, co já vám dám, protože já jsem ani zdaleka nevysvětlil všechno, protože ani zdaleka nevím všechno, ale jsou to takové věci, které bych si přál, abych věděl, než jsem se do té hry pustil. Jo, jsou to věci, které mám poměrně dost usnadní život. Takže tak. Poslední věc, úplně na závěr, co bych chtěl říct tady na tohle z toho video, je, že Black Desert je trošku overwhelming hra. Ona opravdu má trošku ve zvyku vás zahltit věcma, má, itemama, má, questy. Zachovejte chladnou hlavu. Když nebudete vědět, běžte na Google, zkuste koklu na YouTube na nějaké guidy. Nevzdavejte to s tou hrou, protože já se to s tou hrou zkoušel třikrát. Třikrát jsem to vzdal, protože jsem byl úplně jako strašně těma možnostma úplně odpálený. Já jsem nevěděl, co dřív. Jo, Soustředěte se na jednu věc. Jsou to třeba story questy, nebo na grind, nebo prostě tak. Držte se té jedné věci a k tomu postupně přidávejte další a další. Když nebudete vidět, jaké itemy co dělají, zkuste si to přečíst, co ten konkrétní item dělá. Jo, nevzdávejte to, ta hra to má hodně co nabídnout a za mě je to jedno z nejobsáhlejších MMOček, které můžete hrát, pokud té hře dáte šanci. Jo, ale to je na tom Black Desertu vlastně to nejtěžší. Dát té hře šanci a nestratit se. Když zkrátka nebudete vědět, koukněte se do, suge do Sugestit, koukněte se na Season Pass, tady vás to vlastně bude navigovat kam dál, co a jak, co byste měli dělat. Jo, Dosáhněte levelu 59, potom tady máte nějaký quest na Black Star Weapon a tak dále a tak dále. Nevzdávejte to, Black Desert je těžká hra. O tom není pochyb, ale taky toho dokáže hodně co nabídnout. Jo, tady na tomhle video se se ani nedotku life skillu, jak se gedruje, jak se upgradeují zbraně, takzvaný en enchantment system a tak. Tady tohle se no, opravdu jako holý základ, jo, základ základu. Takže tak, líčky, já vám moc rád děkuju za to, že jste byli tady u mě, tady na tomhle videu, já doufám, že se vám líbilo, že vám aspoň trošku pomohlo, jestli ano, nezapomeňte dát like, popřípadně subscribe, pokud se vám tady tohle video líbilo a my, my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se hezky a zdarec.